Vás u jednoho z dílů ze série podcastů České rady pro šetrné budovy, ve kterých se zabýváme dekarbonizací českého stavebnictví. A protože jde o pojem velmi široký, tak půjdeme od výroby samotných materiálů po stavbu, development, zahrneme financování, nedílnou součást a budeme se věnovat i konci životnosti budovy, tedy její remolici, chcete-li říct, nebo, nebo demolici a cirkularitě stavebních materiálů. Proto jsme si dnes pozvali uh, tři hosty, významné hosty. Prvním je Iveta Králová, business developer ze společnosti San Gobán a současně předsedkyně České rady pro šetrné budovy. Dobrý den. Ke jejím hlavním tématům patří zdravé vnitřní prostředí, udržitelnost jako taková a také, také inovace v této oblasti. Druhým hostem je Eva Nikodimová ze společnosti Skanska, která se věnuje certifikacím, jako je LEED, well, také ESG jako, jako takovému a vyhodnocování dle EU taxonomie. Je členkou představenstva rady a je garantem tématu materiály a cirkulární ekonomika a kvalita vnitřního prostředí. Dobrý den. A naším třetím hostem je Blanka Beranová ze společnosti ČSOB, která má na starosti oblast udržitelnosti a je zodpovědná za řízení všech sustainability aktivit skupiny ČSOB a je výkonnou ředitelkou pro udržitelnost této skupiny. Dobrý den. Tak první otázka na vás, Iveto. Česká republika a dekarbonizace stavebnictví v evropském kontextu. Když se, na to, když se podíváte z Francie, z vaší materské společnosti k nám, jak, to, jak to, jaký je to pohled? A od nás, když se často, často cestujete, určitě se inspirujete v zahraničí, tak co vás tam zaujalo, co, s čím se můžeme inspirovat? Tak Když porovnám Francii jako takovou Českou republiku, tak ty přístupy a myšlení lidí ve Francii je tedy už malinko bych řekla dál. Jsou zvyklí na výstavbu v udržitelnou samozřejmě, ale i v tom kontextu, tak jak oni přemýšlí. Oni přemýšlí do budoucna, že ty budovy staví pro sebe a chtějí tam mít Nejen budova, že bude dobře vypadat, ale že bude funkční a že tam bude i zdravé vnitřní prostředí. Myslí daleko více nejenom na uh, energetickou náročnost budov, ale i na ty emise a na to všechno. Tak v tom si myslím, že ta Francie je. Uh, dál než Česká republika a v kontextu Evropy určitě lídrem jsou skandinávské země, kde udržitelnost, bych řekla, je součást jejich každodenního života. Ať už to jsou drobnosti v podobě třídění odpadu, běžného odpadu třeba z domácností, no a pak ve dřevě a ve výstavbě dřevostave prostě vede Holandsko a to je taky inspirativní. To mi rovnou nahráváte na otázku, na Evul Nikodymovou, Skandinávie, Skanska, to patří k sobě, dřevo, zdravé vnitřní prostředí, ale to, to mě zajímá, když, když tenhle ten pojem, když, když o něm někde mluvíte, vědí lidi vůbec nebo stavebníci. Zajímá je to? Vlastně zajímá je stavba jako taková, nebo i ten výsledný komfort. Určitě, určitě to je určitě je to propojená věc, protože pokud postavíme krásnou budovu sebe víc udržitelnou, ale lidem se v ní nebude, nebudou se v ní dobře cítit, a budou mít problémy v ní vydržet, bude to samozřejmě ovlivňovat jejich produktivitu práce a jejich pocit toho setrvání v objektu, takže je to věc propojená. A my jsme se z toho důvodu rozhodli právě například pro tu certifikaci VEL, well, která je pro nás kuchařka toho, co by jsme měli splnit v rámci výstavby návrhu té budovy. Takže určitě ano, ale pořád si myslím, že ten trh učíme, o čem to je. Pořád si myslím, že pro spoustu lidí uh, to je těžko uchopitelné, co vše zatím je a pořád trávíme spoustu času vysvětlováním a i vzděláváním němců a investorů, proč je to důležité a jakým způsobem my to vlastně ve Skanska děláme. Ale rozhodně, pokud se ti lidé nebudou dobře cítit v těch budovách, tak nenoužej nedostaneme zpátky do těch objektů, ale v, a budou zůstávat doma a samozřejmě pro nás to potom nebude dávat smysl stavět se ve hezčí barák bez lidí. Blanko, vy jako zástupce bankovního finančního sektoru, myslím si, že... Vlastně dneska je legislativa a veškeré iniciativy v dekarbonizaci udávány na evropské půdě. Banky jsou jedním vlastně z lídrů dekarbonizace, využívají finanční páky vlastně na to, aby, aby nastavovaly nějak, nějaké cíle. Jak vy, se, jak vy se díváte na udržitelné stavění dekarbonizaci Českou republiku, její další vývoj? Setkává se tady vaše aktivita s ohlasem nebo s odporem? <sík> Tak pokud to porovnám, když se bavíme i v porovnání v rámci Evropské unie, tak to porovnám s ostatními zeměmi, které máme v rámci KBC skupiny, tak si troufnu říct, že jsme relativně pozadu, speciálně v porovnání s Belgií. A to ne možná v tom es stavu, ale už nastavení té tranzice. A tam jsou přijímány už zákony, mají dekarbonizační strategie přes jednotlivý sektory, včetně sektoru jako stavebnictví, ať už z tých samotných výstavby nebo pak následního provozu. A, a, a na úrovni celé vlády nebo celého státu a vzniká i legislativní framework, který vlastně tu cestu umožňuje a nastoluje. Takže pokud se mu příklad například z Belgie, tak naši kolegové mají oproti nám výrazně s naší cestu, protože tam přijeli opatření, že pokud někdo kupuje budovu a ta je méně energetická, energeticky úsporná, tak musí do pěti let tu budovu zrenovovat a posunout v té energetické náročnosti. U nás banky obecně jsou nedílným součástí, protože. Evropská unie nejenže teda připravuje EPBD a další legislativy, ale banky jsou pro ně tím hlavním pilířem řízení té změny, protože se podílejí na financování té změny. Tudíž paradoxně ta první regulace šla na finanční instituce a ECB a EBA prostě po nás chtějí, a vedle toho, co finanční instituce stejně dělali dobrovolně v rámci svých odpovědnostních politik, tak chtějí, abychom cíleně alokovali zdroje již do udržitelných projektů anebo do projektů, který právě posouvají ten současný stav do toho udržitelného. A k tomu jsou různé nástroje, motivační, vysvětlující potřebem data, které nejsou, abychom mohli vyhodnotit vlastně tu míru kontribuce. Um, a, a opravdu musím říct, že v České republice je tohleto challenge. Ten, ta druhá oblast je samozřejmě řízení rizik, který my jako finanční instituce musíme zahledňovat. právě souvisící s klimatickou změnou a s dalšími environmentálními jako pilíři, jako je biodiverzita, vodní hospodářství a tak dále a protože finanční instituce musí zůstat zdravá, je to klíčový pilíř jako ekonomiky, a tak my vyhodnocujeme vlastně náchylnost toho asetu, který financujeme, v tomto případě je to budova, buď rezidenční nebo komerční, jak je náchylná vůči rizikům, které jsou vysící s klimatickou změnou. Resum. Perfectly. Můžu k tomu jenom dodat, reagovat. Já si myslím, že je strašně důležité zmínit, že Česká republika se zavázala k, vlastně k dohodě, k pařížské dohodě a k těm závazkům nebo kritériím, které z ní vyplývají, a že jenom to, co říkala Blanka, ten legislativní rámec nám pomůže ten proces urychlit. Já mám trošku pocit, že v tom tak jako tápeme a opravdu je strašně důležité. Kotvy, definovat ty parametry a, a vydat se tou cestou. Protože probíhá spousta diskuzí, vy v tuto chvíli nemáte jasná kritéria, právě jak hodnotit ty klienty a jejich budovy a tak dále. A to si myslím, že to nám strašně moc pomůže. Legislativní rámec jasný a, a ta rychlejší cesta. No. Ten přerod, který je vždycky přerod, přechod, je vždycky náročný. Tak tam teď jsme si, myslím, trošku. Si můžu to dát. Právně Česká republika se zavázala. My jsme se zavázeli k, k klimatickému zákonu, který je právně vymahatelný. A, a děláme, že, že nic, že jsme se v podstatě nezavázali. Já, já nechci být kritický vůči, vůči státu, ale třeba máme závazek v oblasti digitalizace. Jste zmínila nedostatek dat. Je tady vlastně je tady platná legislativa na digitální službu. Na, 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 nárok na digitální službu a vlastně digitalizace stavebního řízení, která by řešila nejen proces výstavby jako takový a povolovací procesy, ale byla přizpůsobená už na, na tu budoucnost hlediska dekarbonizace, kdyby se vlastně v rámci řízení dali zhromažďovat data o, o uhlíkové náročnosti a energetické náročnosti té, té, dané budovy, tak aby vlastně vznikaly data, tak to tam taky ještě nejsme, asi ještě dlouho, dlouho nebudeme. Částí je součástí EPC Štítku, není jako emisní stopa dané budovy. Jo. Já se možná k tomu doplním, protože je to tak, přesně jak říkáte, dva roky zpět se nikdo o jezdí nezajímal. Stačilo, pokud jsme vlastně ten objekt, který jsme postavili, prodali zlý certifikací. Ale momentálně opravdu střetní požadavek na soulad s evropskou taxonomí ale to vyhodnocení je nesmírně náročné, protože my i máme sami pracovní skupinu a ty požadavky mnohdy jsou neúplně zřejmé. Takže my radši volíme, raději volíme cestu toho přísnějšího požadavku a když si nejsme jistí, raději vlastně to, to zvolíme tu přísnější cestu. Ale tohle hodnocení jenom pro ten jeden projekt mi třeba zabralo půl roku. Mít to opravdu správně, ale bez toho, pro toho investora už nyní to je věc, kterou ten projekt mít musí. Takže tady je veliká změna. Tady vlastně vzniká úplně nová oblast datových požadavků, které do posud nebyly sbírány, vyhodnocovány a interpretovány. A, a jasná digitalizace tam musí nastat. To si myslím, že ještě běh na několik let, a právě protože jsme v té fázi vůbec vysvětlování a bohužel se to děje zatím bottom up. A v rámci sektoru, který to musí řešit, ale není tam zatím vidět tam to pochopení nebo ta snaha jako ze Je, Ale abychom nebyli úplně negativní, tak jenom jeden střípek z toho celého balíku se týká navrhování a projektování staveb, kdy vlastně architekti, projektanti jsou nuceni například zpracovávat budovu jako takovou už v BIMu právě v té digitální podobě zapracovávat tam konkrétní výrobky, které použijí pak v té budově, které jsou nadefinovány, specifikovány a jsou tam právě údaje i co se týká emisí všech těchto vlastností, což je jako strašně důležité. Já to mezi architekty vidím, je to čím dál více studií, které v BIMu už pracují, pracují v něm dávno a samozřejmě spousta těch architektů, projektantů se to učí a přechází na to. Takže e, jsou vidět světlé střípky, jdeme tím směrem, tak jsem chtěla jenom vypíchnout tady tuto moji zkušenost, <laughs> s čím se třeba setkávám já u klientů. Bezva. Děkuji. Když půjdeme do většího detailu, vy jako významný výrobce stavebních materiálů, jak vypadá, protože ten cyklus začíná někde vytěžité, řekněme vápenec nebo ano. <laughs> něco, něco takového, ano, který, ano. který zpracujete a, a, a až, po ten, až po ten finální produkt jeho zabudování a právě změření uh, zanesení těch environmentálních údajů uh, do BIMu. Mm -hmm. uh, jak vypadá Sankoban? Cíle a ten proces, ne, jaký vy jste cestě? Mm -hmm. Skupina Sangoban se zavázala k uhlíkové neutralitě do roku 2050. To je jasně daný cíl. Máme pak takové dílčí kroky a závazky. Můžu zmínit například do roku 2025, že se snažíme o snížení emisí CO2 o 20 Porovnáváme to k roku 2017, takže už pět let, pět let počítám dobře, na tom intenzivně pracujeme a třeba konkrétně při snižování emisí CO2 plníme závazky s předstihem, což nás moc těší. Pak je tam další závazek, například co se týká snižování množství odpadní vody. Tam jsou cíle snížit až o 80 protože si uvědomujeme důležitost vody a vlastně plítvání. Takže se snažíme vodu recyklovat v některých závodech, opětovně použít a podobně. Takže máme spoustu jako konkrétních dílčích cílů a musím říct, že jsme na dobré cestě. Zmíněný sádrovec samozřejmě. Primární suroviny se vyčerpávávají postupně. My se tomu taky věnujeme, takže hledáme náhradní zdroje. Například sádrovec klasický nahrazujeme energosádrovcem, takže to se daří. A máme spoustu dalších takhle jako jiných materiálů, které používáme, ale při zachování stejné kvality toho těch výrobků. To je důležité zmínit a s tím ale souvisí R&D a jako značné investice. Ale nejde to jinak, my jsme si vědomi všech těch změn a, a vlastně udržitelných závazků a to, čeho chceme dosáhnout. Takže se vydáváme tou cestou, pracujeme na to. Máte v Česku celou řadu výrobních závodů? Dočkáme se nějaký, Investic <laughs> v oblasti dekarbonizace ano, o, o ano. Máme v tuto chvíli asi nějakých 13 výrobních závodů, takže to je obrovské množství. V České republice pracuje i 4,5 tisíce zaměstnanců, takže to není málo lidí. Uh, investic je spousta. Můžu zmínit například vybudování železniční vlečky v jednom závodu, kde právě vyrábíme uh, Sádrokarton. A s tím souviselo ale také přesvědčit naše partnery obchodní a, zákazníky, abychom neposílali kamiony, ale aby jsme jednoduše sádrokarton naložili na vlečky a poslali jim to na určité místo. A my jsme vlastně touto dohodou s nimi ušetřili nějakých 350 tun CO2 ročně. A vlastně vysíláme, nebo ta jedna, ten vagón, nebo ne vagón, ale ta vlaková souprava nám nahrazuje dopravu 40 kamionů. Hmm. Takže proto i ty emise. Hmm. V dalším závodu, což už je taky zrealizováno, výrobním závodu, kde se zpracovává sklo, tak jsme pracovali na optimalizaci závozových procesů a závozů, tak jak je plánujeme. Zase vytvářely se optimalizace, hodně se komunikovalo s obchodními partnery, to je vždycky strašně důležité, aby ten partner s námi souzněl a věděl, proč to děláme a tam se například ušetří ročně 120 tun CO2. Což taky není málo. Takže když nějaké změny, tak i propočítáváme, jaký to má ten dopad, abychom si neřekli, tohle jsme udělali, hotovo, super, ale potřebujeme zatím vidět i ta čísla. A o nich samozřejmě informovat naše zaměstnance, protože všichni jsme součástí nějaké té změny a jdeme dopředu, tak pro nás i ta vnitřní edukace a sdílení těch informací je strašně důležitá mezi zaměstnanci. Z Kanska, dlouholetý, řekl bych, lídr uh, udržitelného developmentu, takový průkopník, český pionýr. <laughs> uh, mimo to, že uh, velký téma jsou stavby ze dřeva, kde vy, kde vy jste, to je, myslím, taky jedno úplně specifický, <coughs> specifická oblast, uh, ale vy se také zabýváte rekonstrukcemi uh, a nebo řekněme re, uh, cirkulární ekonomika, cirkularita stavebnictví, rekonstrukce, remolice, takový populární teď pojem. Máte, máte, máte projekt vlastně kompletní obnovy Merkurie, staré historické administrativní budovy mm -hmm. v Olešovicích. Můžete nám říct, jak vy se díváte na tuto oblast? Hmm. My, my jsme koupili Merkurii... Uh, asi zhruba pět let zpátky, teď abych se nepletla, ale je to starý objekt, který samozřejmě my jsme ideálně zachovali a bohužel to nejde. A nejde to z toho důvodu, že úplně původně ten objekt byl například postaven bez fungující vzduchotechniky, tudíž když se tady bavíme o úspoře provozní, vlastně provozní uhlíkové stopy, tak ten dům my neumíme rekonstruovat tak, aby fungoval dalších 50-60 let udržitelně. Tam neodpovídají ani nároky například na garážová stání v garáži. Tam je jedno podzemní patro a ten dům je ve špatném stavu stavebním. A my ho musíme bohužel zdemolovat. Ale my jsme si hned na začátku a už se tím zabýváme opravdu dva roky, dali závazek, že ho nesrovnáme ze zemí jenom tak, ale zkusíme opravdu využít všechno. A dělali jsme si předemoloční audit a identifikovali jsme nevím, 30 hmotnostních toků a to opravdu bylo klikami počína a konče betonovým skeletem. A teď jsme začali hledat partnery a to je velmi náročné, protože český trh na toto připraven bohužel zdaleka není a my platíme jak za dopravu k partnerům, tak platíme za to, že oni použijí náš zrecyklovaný materiál, protože samozřejmě jim to zákonitě narušuje, dá se říct, tu výrobu, pro ně jednodušší použít nové suroviny. A my tlačíme do toho, prosíme a doufáme, že jim ten materiál náš nějakým způsobem využijí. Ale takhle, v, jakoby, bych to řekla, ochotných dodavatelů moc není. A je to opravdu nesmírně náročný téma. Ivet ví, protože samozřejmě jako i jsem Goben, jedním z partnerů, s kterým jsme řešili, nebo který byl ochoten pomoci. Ale Merkur je objekt, který opravdu se snaží dodržovat na 150% hodnoty cirkulární ekonomiky a opravdu se snažíme využít všechno, co tam jde, což určitě není možný vše ale myslím, že to bude velký ponaučení potom pro nás, pro všechny a my to bereme, takže je to sice těžká cesta, ale my to zkoušíme, protože to pomůže ostatním. Takže my, když si teď tu cestu vydupeme ohledně nějakého materiálu, tu cestu prošlapem, tak až příště jakýkoliv jiný developer, ať mi nebo někdo jiný, bude potřeba ten materiál stejným způsobem využít, tak už bude vědět, jak na to. A pro nás je to ale všechno srdcová záležitost, protože určitě to smýšlení z velmi napomáhá. My to takhle děláme hodně, protože i chceme. Není to proto, že máme, my máme samozřejmě spoustu standardů a máme cíl 2045 uhlíkové neutrality, ale my to děláme opravdu proto, protože to tak cítíme. A jinak bychom tím opravdu ten rok a půl už dávno, dávno prostě nestratili. Takže takže Merkuria je si myslím v mnoha ohledech velmi unikátní projekt, který teď, je, teď už z něj zbyl betonový skelet a odvážíme zbytky materiálu právě různým těm partnerům, které se snažíme využít. Velmi nám pomáhá, že máme rebeton, takže my opravdu ten betonový skelet umíme využít interně v rámci Skanska a znovu vlastně přepracovat, ale je to opravdu velmi těžké a český trh na tohle zdaleka není připraven. Já jenom doplním, jestli můžu, Skanska nás kontaktovala vlastně ohledně několika výrobků, nakonec teď aktuálně již máme domluvenou nějaký zpětný odběr a recyklaci skla, ale musím říct zase za výrobce stavebních materiálů, tomu ale předchází nějaká podrobná analýza a určení si toho, zda to sklo můžeme zpětně odebrat a použít do té výroby. Jo, a to je opravdu zase dlouhý proces, který je i nákladný, finančně nákladný, ale v tomhle případě to klaplo, vyšlo. My jsme za to rádi, protože i. Podpoříme tady tu cirkularitu na tomhle objektu a projektu, ale ne všichni výrobci jsou na to připraveni. Nemají ty možnosti hmm. a ani třeba neví, kam se obrátit pro tu analýzu. Ne každý je schopen si identifikovat skladbu jakéhokoliv materiálu. Určit zda tam nejsou nějaké, v našem případě u skla jedovaté kovy a podobně, jo? protože to do výroby prostě nevrátíme. Takže je tam spousta jako otazníků a ještě nejsme v tom úplně Měsli. tak, jo. Je to, to Ano, je na spoustu bariér, protože ten dům tím, že je starý opravdu prostě přes 50 let, třeba od 2016 jsou některé látky opravdu zakázány používat. A my, když jsme našli stopové množství, my jsme si dělali spoustu vlastních testů a zkoušeli jsme materiál, různé druhy materiálu v externích laboratořích, aby jsme přesně znali to složení, tam nejsou například zpomalovače, hoření a tak dále tak jsme bohužel ve spoustě materiálu našli třeba stopové množství těchto látek. A to pro nás není cesta, nějakým způsobem nám bylo nabídnuto například rozdrujte, přimíchejte s novým, ale to pro nás ta cesta není, tím odalujeme ten problém dál. Takže i tohle byla jedna bariéra, která samozřejmě hrála velkou roli. A druhá věc, že všechno samozřejmě pro nás musí být jasně dokladovatelný, musí být naprosto eticky správně a to, když dáte jako do souladu s časem a s tou finanční nároč, náročností, tak je to opravdu běh na dlouhou trať. A ještě možná, když se bavíme o té cirkularitě, tak je důležité si uvědomit, že vždycky potřebujeme nějaký čistý výrobek. A v budově máme skladby, máme systémy. Mm. Systém se neskládá z jednoho výrobku, tam je x výrobků, takže je potřeba to všechno oddělit a vlastně do té výroby zpětně použít, ale opravdu jeden konkrétní jako materiál. Takže v tom je i ta složitost toho celého mm. procesu. Vy Blanko, renovace, rekonstrukce, vy jako vlastně jak korporátní, tak retailová, retailová, banka. Jak hodnotíte program opravdu po babičce? Je to, je to krok správným směrem? Nebo není? A, a obecně, jak, jak, vnímáte ten potenciál rekonstrukcí z hlediska, z hlediska banky? A, no tak, zaprvé je to krok správným směrem. A a týká se to hlavně těch fyzických osob toho retailového bankovnictví, ale je to jenom jako zrníčko toho mm. celého portfolia. My se musíme uvědomit že my jsme se zavázali v rámci EU a bude na nás dopadat EPBD a budeme muset přijít se strategií jak od roku 28 pro veřejné budovy, od roku 2030 pro všechny nové budovy a jak ji budeme stavit s čistě pasivním módu, ale hlavně jak jako zrekonstruujeme toto portfolio budov, který máme v České republice do pasivního módu do roku 2050. Takže to je jako pohledu a to se nějak bude muset odfinancovat. Um, a očekávala bych od dekarbonizační strategie, že se prostě udělá sken, že budeme jako vědět, co je ta baseline a um, jaká velká investice se bude muset celkově udělat, kolik projektantů bude zapotřebí, kolik materiálu stavebních firm, všechno tohle to, protože to je uh, jako obrovská investice. Um, bude muset nastat, a samozřejmě banky budou s jedním těch, budou v rámci struktury financování této změny určitě hrát klíčovou roli. Takže, jestli já někde teďka vnímám, tak musím říct, že ten větší tlak na rekonstrukce vnímám spíš v tom retailovém sektoru. A tam je i poptávka ze strany klientů, je to samozřejmě dáno i tou situací, která byla spojená s energetickou krizí a s válkou na Ukrajině, takže tam opravdu i vidíme jako růst úvěrů, který jdou do investic na nové technologie nebo na zateplení a čerpají dotace Nová zelená úsporám a v tom komerčním sektoru těch investicí lených na rekonstrukce je zatím velmi, velmi málo, ale jako budou, muset, a budou muset nastat. A státní sektor, to je vlastně jste to zmínila, 228? nové budovy, takže pokud nové jako budou. veřejné budovy budou, a budou a bude sostavět nově, tak už musí být v pasivní, ty jdou jako první. Od roku 28 už musí být v čistě pasivní módu. Vy jste zmínila, vlastně obě jste zmínili uh, uh, spolupráci s dodavateli. Uh, jak, uh, <laughs> je, jaký, jaký je povědomí, nebo jaká je vůle? Já se, já se bavím hodně, hodně, myslím si, celkem stavebníma nebo developerskýma společnostma. Někdy jsou ty názory na ESG, jako někde to je trošku zprostří slovo, někde, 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 není. A vždycky říkám, že to jako je celkem Jednoznačný, jak to, kudy se svět ubírá. Co, co dodavatele mají? Je to trošku oříšek. My už jsme i zmínili tady, jednak chybějící data, jako od spousty obchodních partnerů, které by byly fajn a které by nám pomohly k celkovému hodnocení. Tak to je jedna věc, jako ty chybějící data. Druhá věc je to povědomí. Ono roste, za to jsme jako rádi. My sami děláme i osvětu. Ale opravdu jsou to vždycky jako další jednání, přesvědčit obchodní partnery a dodavatele, že po nich něco vyžadujeme, abychom měli ten obchodní vztah, že my se ubíráme nějakým směrem, máme nějaké cíle a my je k tomu potřebujeme, ale potřebujeme, aby tomu i oni sami věřili. Jinak to nemá vůbec význam. No. Ale hodnotím to pozitivně, to povědomí roste. A teď si představte, když to chce banka. Posvíš, ne, ne, nejen jako v rámci toho hodnotového řetězce, to, hmm. ale když to banka chce od svých klientů a, tato data. Tak a je jaká ta... je reakce na to? A, um, jako velmi často um, nepěkná, okay. <laughs> bohužel, um, protože zaprvé ať, um, v tom retailovém segmentu ti klienti nebylo to součástí, nebylo to standardem, mm. a, že si na to musí lidi zvyknout a v tom korporátním a komerčním taky. A samozřejmě se to mění a, a vidíme, že se to mění, ale úplně ty prvotní reakce byly a, typu, co vám je do toho. A, a my jsme jako museli začít vysvětlovat, proč nám co do toho. A, mm. Takže, Ale teď už zase se to posunulo a pomalu ta osvěta probíhá a to vnímání se v tomto ohledu posouvá. Já vlastně, když se dívám na Českou radu pro šetrný budovy jako takovou, tam je vlastně tam je ta, řekl bych, ten řetězec stavební zastoupen vlastně, mm -hmm. in, vlastně od bank počínaje po stavební firmy, developery, investory, jsou výrobci zařízení a tak dále a tak dále. Kdo tam není, jsou ti <laughs> zákazníci, nebo řekněme ta, ta, ta veřejnost. Shodnete se na tom, že se zlepšuje povědomí o udržitelnosti, to předpokládám. Určitě ano, svědčí o tom i nárůst té členské základny. Já můžu teď hrdě říct, že my máme už 100 členů. Což je prostě perfektní. Na druhou stranu, stavebnictví jako takové je obrovsky přispívá ke všem klimatickým změnám, k budovy, k energetickému zatížení, emisím CO2 a podobně. Takže ty firmy si to hodně uvědomují, chtějí jít tomu napřed a, a učinit některé kroky. A, jak říkám, takže jsme rádi za další nové členy, kteří jsou v tom uvědomělí a šíří vlastně to povědomí. To je, to je strašně super, z toho mám velkou radost. Ještě já se vrátím na závěr. Dřevostavby. Jo? Roste ohromně vlastně popularita. Teď projednává se nebo je velký tlak na změnu požádných předpisů v oblasti výšky, výšky dřevostaveb. Další člen rady si můžu jmenovat vlastně Stora Enzo. Tady realizovala celkem významnou investici v Česku, která se bude která věnovat výrobě CLT panelu. A podobně Skanska, dřevostavby Vy chystáte zajímavý projekty? Hmm. My, chystáme, my chystáme zajímavý projekt. My jsme na ně strašně pišní. A zrovna u tohoto projektu nám ty čtyři patra nevadí. <laughs> Ale určitě je to samozřejmě ty požadavky jsou přísné. Ty požadavky jsou přísné a přitom toto to dřevo jako materiál je výborný pro stavbu. Takže určitě i my bychom uvítali změnu legislativy, protože samozřejmě, když se podíváme na to z měřítka Evropy z pohledu Evropy, tak tam ty požadavky jsou mnohem méně přísné. Takže uvidíme, uvidíme, samozřejmě i nám by to pomohlo, ale pro nás je to pořád ještě budoucnost. Tak uvidíme, s čím přijde změna legislativy, ale zatím a. nám to tak nevadí moc. A teda to ten vlajkový projekt váš teď ze dřeva bude? Jestli můžete uh, říct víc? No, neumíme říct určitě termín zahájení. My jsme to kdysi dávno komunikovali. Teď to samozřejmě záleží na mnoha faktorech, ale je to budoucí projekt v Radlicích a je to opravdu čtyřpatrová uh, komerční budova která opravdu využívá toho místa, tam když se podíváte například na jiné stavby, tak tady pro nás je zásadní to, aby ten objekt tam vlastně pasoval do toho prostoru, bude doplněn spoustou zeleně, je to, řekla bych, opravdu velmi výjimečný pohled, co se, projekt, co se týká udržitelnosti a ta ambice je tam, jeho opravdu postavit prostě ohlíkově neutrální. Což je velmi těžké, což je velmi těžké, dostali jsme se teď na nějakou úroveň a chceme ještě jít níž, takže samozřejmě tady probíhá uh, my pořád v rámci designu přípravy, takže řešíme nějaká technická řešení, jak ten projekt si bude hrát se vzduchotechnikou, jak bude fungovat. Takže v téhle fázi to ještě je, ale už teď ho máme jako strašně rádi, protože opravdu toto dřevo je výjimečný materiál pro stavbu. Takže uvidíme. Já vás teda na závěr poprosím všechny tři o zhodnocení reálnosti cílů, které jsou před námi. Když si vezmeme evropské cíle, které jsou stanovené, vzniká, de, jak jsem říkal, dekarbonizační mapa a vy máte vlastní cíle. Podaří se nám to a s jakým úsilím splnit? <laughs> <laughs> tak vlastní cíle v Sangopán věřím, že splníme. Dáváme si cíle ambiciozní, ale splnitelné. A celkově v kontextu naší země a Evropy musíme se jako společnost více schopit a začít spolupracovat, pustit se do toho a hlavně sdílet si ty příklady, které se nepovedly, ty určitě, ale hlavně ty, které se povedly, že to jde, že je to opravdu o vůli a o nějaké podpoře. Úplně stejně, my věříme, že v rámci Skanska toho dosáhneme a my tomu věříme, protože jinak bychom samozřejmě nestavili tak, jak stavíme, ale určitě přesně, jak říká Ive, to sdílení praxi je strašně důležité. My určitě neděláme to, že když si vydupeme nějakou tu cestu, najdeme si tu cestu, tak si ji držíme u sebe. Právě proto my sdílíme mer pří příběh Merkurie s ostatními developery, protože věříme, že to pomůže, protože ve výsledku ten cíl je pro všechny společný. Takže já věřím, že ano, s určitým úsilím ano. A u nás je to trošku komplikovanější. A co se týče vlastních cílů, tak naprosto a, tam jsme si jistí, že splníme. A co se týče a, toho value chainu, tak pro nás je to samozřejmě chování našich klientů. To je to, koho mm. financujeme, do koho investujeme, koho pojišťujeme. A tady jsme, tady jsme si nastavili taky cíle, ambiciozní cíle, které jsou v souladu a s pařížskou dohodou. A a na úrovni celé finanční skupiny. A musím říct, že opravdu jsme kriticky závislí na dekarbonizačních strategií na úrovni celé České republiky, protože pak podle toho se bude odvíjet i ten externí prostředí. My samozřejmě proto děláme maximum osvěta, edukace, budujeme poradenství, a to znamená, že máme dotační poradenství, máme ESG a poradenství, že opravdu s klienty tvoříme jejich transformační strategie, připravujeme na finanční reporting, snažíme se to komunikovat, ale a pořád tam je a to, co se musí udělat na úrovni českého státu a tam jsme na tom závislí. Takže věřím tomu, že. A doufám, že, že ta cesta nakonec bude v souladu, ale zatím je neznáma. Tak jo, děkuji vám moc. Taky děkuji. Děkujeme. A pro posluchače uvádím, že toto není poslední díl a v těch následujících se budeme věnovat tématům, jako jsou brownfieldy nebo třeba rekonstrukce.